Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa, ve kterém společně podíváme na nové likvidy od Riotu, které přinášejí jednu opravdovou bombu. Pojďme na věc. Na začátek je nutné říci, že tyto likvidy jsou typu salt. Tím pádem nemají takovej ten ostrý, řezavý hit do krku, takové to škrábání. Samozřejmě tam něco málo jako ucítíte, ale je to spíše jemnější, jako známe třeba z jednorázovek. A jsou v nabídce v síle 20 a 10 mg. 20 známe z jednorázovek, 10 je ideální, když chcete trošičku odlehčit, a nebo případně to začít hezky pomalinku omezovat. No a my se pojďme vrhnout na to, jak mi tyhle likvidy chutnaly. Pro všechny informace, abyste měli všechny, jsem testoval v zařízení Oxva Nexlim 2 v cartridge s odporem 0,8 ohmu s nastaveným výkonem 12 W. Už mám na Nexlimu přes 5000 potahů, už mám všechno odemčené. Krása. Pojďme se na ně podívat. Já jsem si ten podle mě úplně nejlepší nechal až na konec. První, co tady mám, je Mango Blackcurrant Ice. To znamená mango, černý rybíz a chladivost. O všech těchto likvidech dovolím si tvrdit, dají se říct dvě věci. Za prvé, jsou opravdu dost sladké. Jsou to typické salty určené pro moderního zákazníka, pro moderní dobu a pro lidi, kteří přechází třeba právě z těch jednorázovek, to znamená, výrobce nám rozhodně sladidlem nešetřil. Co se týče manga s černým rybízem, musím říct, že to je nesmírně zajímavě vyvážená kombinace chutí, respektive namixovaná kombinace chutí. Protože mango tam má tu svoji exotičnost, je tam sladké mango, je tam minimum té jehličnatosti, kterou já osobně u manga jako fakticky nemám rád. A k tomu všemu se přidává takový ten drsnej černý rybíz. Je to opravdu nesmírně zajímavá kombinace, která se těžko popisuje a chvilkama jsem si říkal, tyjo, to je tak zvláštní, až si to chci nalejt znova, chci to znova prožívat, chci to znova ochutnávat, protože černý rybíz, který mi jako ovoce nechutná, ale mám ho rád ve formě džusu a podobně, k tomu dát, a ten černý rybíz nám ze zahrádky, ho máme na zahradě, a k tomu dát mango, který nám musí přivést rohlík, je opravdu strašlivě zajímavý. Chladivost je potom nastavena poměrně dosti rozumně. Druhý kousek, co tady mám, je Raspberry Sour Watermelon. Tahle věc, slyšíte tam, kyselá malina. Jenže, jak už jsem říkal, výrobce nám tady prakticky za to vůbec nešetřil se sladidlem. Takže všechny ty kousky jsou hodně sladké. No a tím pádem, když dáme něco kyselého a k tomu dáme kýbl cukru, tak nám ta kyselost tak nějak trošičku zanikne. Což se stalo bohužel i tady. Ta kyselost tam samotná, neříkám, že není. Ale v principu je tohle klasická melounová žvejka, která k sobě má trošičku malinové chuti. Je to především pro milovníky melounů, respektive tak jsem to vnímal já, víme, že vnímání chuti je subjektivní, že jo? Takhle jsem to ale vnímal já, takže hezká melounová žvíkačka nebo melounový bonbon, chcete-li, a k tomu trošku reální maliny. Ta reálnost té maliny je dosaženo, nebo té reálnosti je dosaženo právě tím, že použili jakože kyselá malina, díky čemuž to není jenom malinový bonbon. Třetí kousek dneska je Sour Grape. Sour Grape hrozna, kyselá hrozna. Přímě řečeno, vyrobit kyselé hrozno je poměrně dosti odvážný krok, protože celou vapingovou historii tady fungujeme se sladkýma hroznovými příchutěma likvidama, hodně to na nás vytáhli Američani. V Riotu se ale řekli, tudy my nepůjdeme, my půjdeme jinudy. A nechci říkat, že ta cesta je špatná, protože ono se jim to ve finále upřímně řečeno moc jako nepovedlo udělat kyselý hrozno. Oni udělali hrozno, který je pořád sladký, protože je tam ta sladkost. Je to asi něco jako když, já nevím, jak to říct, vezmu někoho, kdo třeba má špatný chutě, všechno dosoluje, tak mu naservírujete jídlo a on do každého toho jídla nasype prostě, nakrouhá si hromadu soli nebo to pořádně zasolí. A to přesně je vlastně jako Riot, jo? Oni, jak kdyby tam byli dva týpci, jeden udělá ten základ, to, co je napsané na lahvičce nebo na krabičce, a druhý tam pak přidá to sladidlo. A to, že se nedomluvili, to je věc druhá, že jo? Že ta kyselost samotná je tam spíše cítit takovým, jako kdyby tam někdo kápnul kapku citrónu. Jako když si nalijete skleničku vody a na závěr tam dáte 2 kapky citrónu. To není citronová voda, to není limonáda. To je jenom voda, která je lehoulince nakyslá po citrónu. A to přesně je tady. Musím říct, na léto docela zajímavá obměna vlastně klasického hrozna. Pojďme dále. Pak tady mám Strawberry Banana. Tahle příchuť je jízda. Je fakt jako jízda. Jahody s banánem jsou strašně super, když si děláme fondue, že jo? Rozpustíme čokoládu, napíchneme si na tu vidličku jahodu, namočíme do čokolády, zbaštíme. Vedle si namočíme banán, zbaštíme. Kombinovat to dohromady je docela divoký, protože banán sám o sobě je takový, já tomu říkám smetanový ovoce. Není vlastně jako moc vodovej.
Zároveň jahoda je velice šťavnatý ovoce. Dá to dohromady nám vytváří nesmírně zajímavou kombinaci chutí. Zkuste si to asi představit tak, že máme klasický příchuťový banán, to znamená chutí připomíná spíše sušený banán, což je klasika ve světě vapingu, nic výjimečného. A k tomu všemu máme překvapivě docela reálnou jahodu. Spolu to vytváří chuť, která nám lehonce zabíhá do pocitu jakési dezertovosti, protože ten banán tam udělá takový ten jako hutnější základ a k tomu máme tu jahodu. Musím říct, příjemná skoro dezertovka. Předposlední kousek je potom strawberry, lemon and lime. Tohle je první kousek, kde se nám trošičku více projevuje nějaká kyselost. Protože ať někdo teda sladil, jak sladil, tak pořád, když tam dáme citron a limetku, tak to pěkně okyselíme. Tohle je velice příjemná limonáda, která nám kombinuje chutě těch citrusů vyjmenovaných a k tomu všemu zase trošku reálné jahody. Jako v celek bych to opravdu okomentoval jako limonáda. Je to dobrý, je to super, na léto myslím si naprosto ideální. Říkám na léto a tady přes okno vidím, jak se venku opět zatáhlo a venku je asi 19 stupňů. To je léto jak víno. A pojďme na poslední. A tohle je upřímně řečeno, jakože naprostý klenot. Já nevím proč, výrobci ve světě vapingu absolutně zapomínají na kokos. Kokos je ale ve světě vapingu naprosto geniální věc. A víte proč? No za prvé je to zatraceně dobrý, protože to je kokos. A za druhé, velice snadno se to dá nasimulovat do těch chutí, do likvidu. Velice snadno vytvoříme reálný kokos. Tady ten kokos je podpořený ještě tím kýblem cukru, co tam sype ten týpek na konci, to je ten brigádník letní, co tam jenom sedí u toho pásu. Další. Jo. A máme naprosto fantastickou kokosovou třešňovou záležitost. A musím se přiznat, že jsem při testování těchto likvidů v tom podu s tímhle likvidem začal. A měl jsem velký problém si tam pak lejt něco jiného, protože jsem pořád chtěl jet tohle. Naprosto geniální záležitost. A upřímně řečeno, to by mě vyvolalo zase takovou tu příjemnou nostalgii, otevřít ten šuplík za mnou, kde mám starý lahvičky s různýma dobrotama a hledat tam něco kokosového. Moc se jim to povedlo. U třešňových věcí, já často zmiňuji, má to takovou lehkou třešňovou suchost. A musím uznat, že ano, ona tam vlastně jakoby je. Ale je tam takovým způsobem, že to okolo, to divadlo, ta sladká třešeň a sladký kokos, to tak přebijou, že se na to ani nevzpomenete. Něco jako, kdybyste koukali na televizi a měli jste tam, já nevím, 2 pixely vypálený, že by svítili pořád červeně. Byť byste koukali na Pána prstenů, tam ta červená barva vůbec není. Ono by to tam bylo, ale ten zážitek okolo by to vlastně úplně přebyl. Byť byste to pořád viděli, toliko k té třešňové suchosti v tomhle naprosto geniálně promyšleném kousku. Tohle jsou teda nové rajoty, hotovky, salty. Co na ně říkáte? Hoďte mi to do komentářů, mějte se moc krásně a zase příště. Čau.